Já vás zdravím a vítám vás v tomto videu. A teďka právě se nacházím v Nepálu a chci se s vámi podělit o jeden svůj zážitek, o jeden moment. Ještě nedávno já jsem byl v hlavním městě Nepálu jménem Katmandu, což je v překladu dům ze dřeva. A je to, prostě představte si veliké město, kde žije velké množství lidí. A protože jsme v Nepálu, což je jedna z nejchudších zemí světa, tak ten život tu proudí trošičku jinak, než jsme my zvyklí v Evropě. A když jsem se vydal sám do města procházet, tak jsem se setkal s mnoha různými příběhy, s mnoha různými momenty. A jeden z těch momentů byl, že když jsem procházel mostem nad takovou řekou, která byla sama o sobě pro nás z toho evropského pásma špinavá, plná odpadků, smradlavá, kolikrát tam byly těla mrtvých zvířátek, tak já jsem tam spatřil na břehu té řeky starého muže, který kakal. On tam prostě seděl na břehu řeky, měl sundaný kaťata a kakal a viděl jsem něco, co jsem v životě neviděl. On jednou rukou vytáhl tu stolici a poslal ji po řece, pak vodou z řeky si umyl ruce a umyl si zadek a šel zpátky na trh. A zajímavý na tom bylo to, že když jsem to sledoval, tak nikdo z těch lidí se nad tím nepozastavoval. Nikdo z těch lidí se nezastavil, nekoukal na něj. Nikdo nedělal žádný grimasy jako fuj, nebo nikdo neměl ani pocit lítosti, že by najednou začali litovat toho starého muže, že vypadal chudě, odřeně. Prostě všichni proudili dál. To se mi stalo tady víckrát v Nepálu. Třeba jsem viděl umírající zvířátko nebo umírajícího psa a okolo něj, prostě okolo toho vyhladovělého psa běhali další psy a olizovali ho a ostatní lidi tak proudili. A vidíte i ženy s dětmi a maminku, která nese podvyživené dítě, klečí, klekne si a prosí o almužnu. A to dítě vypadá, že každou chviličku odejde z tohoto světa. A pro nás, nebo pro mě v tu chvíli, to bylo něčím zarážející, ale viděl jsem na vlastní oči život. Život takový, jaký je, v té surové podobě a i v té krásné. A o to se chci s vámi podělit. Když jsem se potom ptal jednoho z, neřekl bych mnichů, ale spíš lidí, kteří praktikují buddhismus tady v Nepálu, tak on mi řekl klíčovou věc. On mi řekl, víš, když jsi viděl toho muže, tak ostatní lidi se zaradovali, že ten stařec vykonal svou potřebu a že se uvolnil. A když viděli toho umírajícího pejska, tak lidi se zaradovali, že okolo něj jsou pejsci, kteří ho mají rádi. A když tam byla ta žena, tak s tím dítětem, tak ostatní viděli tu ženu, která se snažila to dítě zachránit. A všechno mi to řekl s takovým klidným úsměvem toho, jakože to je v pořádku a že to plyne. A tak. A mně to přišlo jako velmi cenná lekce, protože když jsem se potom zamyslel nad tím, jak přemýšlíme my, nebo v uvozovkách my, tak je pro nás opravdu velmi náročné nechat ty věci plynout a přijímat je tak, jak jsou. My o tom čteme knížky, my koukáme na filmy, u nich se rozpláčeme, cítíme nějaký drobný osvícení, a tak dále, ale vnitřně tam máme pnutí. Já sám jsem to zažil. Myslel jsem si, že ho tam nemám, ale měl jsem ho tam. Já nevím, co je správně a co je špatně. Já to nevím. Jenom to pozoruju, koukám na to a vnímám ten klid a to, jak ten život jde.
ve spojení se smrtí mi přišlo, že my mnohdy zachraňujeme lidi, nebo zachraňujeme situace, nebo zachraňujeme cokoliv, co to od nás nevyžaduje, nebo nepotřebujeme. A máme takovou snahu jako regulovat svět kolem sebe na základě našich pocitů, na základě lítosti, na základě strachu, na základě všech možných faktorů. A když není po našem, tak jsme z toho zklamaný, a nebo jsme plní hněvu, jsme plní agresivity, a s tím se tady nesetkávám. Tak co si o tom myslíte, o tomhle příběhu? Napište mi do komentáře, jak to vnímáte. Já jsem se s vámi chtěl jenom takhle podělit o tenhle ten zážitek, ty své pocity, a napište mi třeba, jak to vnímáte vy. A pokud třeba tahle ta message vám dává smysl, tak to sdílejte. Já vám děkuju a já pokračuju dál tady na svojí cestě pod 8000, teďka asi v 5000 metrech, a chystám se výš. Tak jo, opatrujte se, lidičky.